Minule jsme si odvodili potenciály v okolí částice, v jejím těsném okolí. Bylo to z rozvoje v blízkosti té částice z retardovaných advancovaných potenciálů. A jsou to první nenulové členy, což si můžeme dovolit proto, že jsme v takzvané lokální Lorentzově souřadnicové soustavě. A když jsme v těsném okolí té částice, tak samozřejmě ty další členy můžeme zanedbat. Je to co děláme běžně i v odvozování různých věcí v teorii plazmatu, že se odstěhujeme do nějaké konkrétní soustavy, kde to je jednoduché to řešení, tam ho najdeme a pak to řešení transformujeme do složitější souřadnicové soustavy. A tady nás čeká to samé. Teďko tedy jsme v lokální Lorentzově soustavě, která je jednoduchoučká, tam najdeme to řešení a budeme ho transformovat do souřadnicové soustavy obecné. To, jak jsem to psal minulou hodinu, tak tady byly úplný časové derivace. Chvilku jsem o tom přemýšlel, asi čestnější jsou parciální, i když ten čas je jedině v tom R0. To R0 je poloha částice, ta se mění s časem. To R je poloha pozorovatele, je fixní, takže i úplná derivace by byla OK. Ale kdyby k tomu někdo přišel a netušil, co je R a co je R0, tak je lepší psát ty parciální derivace, protože pak je to úplně jasný. Jo. Ale my víme, že R je poloha pozorovatele a ten nesouvisí s tím pohybem, takže tady žádný čas tom stejně není. Co se týče těch 24, to je takový divný číslo, že jo, z čeho to vzniklo. Když jsme počítali ten skalární potenciál, tak tam je předtím -0.4π, čili čtyřka je odtamtuť. A pak tady byl Taylorův rozvoj. První člen měl nulovou hodnotu a to je třetí člen, čili tam je 3 faktoriál dole. No a 6×4 to je těch 24. A z toho třetího Taylorova členu jsou tady ty třetí derivace, se kterými se budeme potýkat. Pojďme teďko spočítat odpovídající pole. Začnu tím jednodušším. Magnetické pole je rotace A. No a tady není s čím rotovat, tady žádný R není v tom vzorečku nikde. Čili magnetické pole nám vyjde nulové. Což je jasné, když jsme v lokální Lorentzově soustavě, tak je tam dominantní elektrické pole. Jo? To magnetické pole až ve vyšších řádech. A to elektrické pole je méně gradient phi méně dA podle T. Takže nejprve budeme počítat minus gradient phi Tak když tady budu dělat minus gradient, tak minus minus zmizí a budu mít -q /24πc gradient přesunu za časové derivace gradient R méně R0 na druhou. To R0 je funkcí času. A teďko méně dA podle T, tak méně méně nám dá zase plus -q/4πc. Doufám, že jsem popsal správně znamínka u těch potenciálů. Asi jo. Dobře. A teďko máme dělat dA podle T, či tady přibyde jedna časová derivace. No tak tady budeme mít druhou derivaci rychlosti, či to je derivace zrychlení podle dT. Tak teď ještě s tím prvním členem musíme nějak vybabrat. Takže -q/24πc třetí časová derivace. No a teď, když budeme dělat gradient tohodle, tak si to představte, že je to skalární součin sama se sebou, čili x méně x0 na druhou plus y méně y0 na druhou plus z méně z0 na druhou. Když budu dělat derivaci podle x, dostanu 2× x méně x0 vnitřní vnější, čili tam obecně bude 2× r méně r0t. Tak, plus -q/4πc dA podle dt.
A zbývá poslední, aplikovat tu časovou derivaci. Prostor, to je pozorovatel, ten je fixní, tak časová derivace půjde na tenhle ten člen. Takže tam znamenko mínus se nám vynoří. Mínula Q lomeno 24 pi C. A teď je tam ta dvojka, no tak já už ji takhle ještě teda napíšu. A ta třetí derivace bude aplikovaná na to, kde je čas, čili sem. Takže první derivace bude rychlost, druhá zrychlení a třetí derivace bude zase derivace zrychlení dA podle dt té částice. No a teďko to sečteme, čili minus 12 na plus čtvrtina. Tak, minus 1 dvanáctina plus 1 čtvrtina, to je plus 3 dvanáctiny, to jsou plus 2 dvanáctiny, to je plus 1 šestina dohromady, když takhle udělám ty kupecký počty. Takže minus 0q lomeno 6πc, což je správně, dA podle dt. A je to. Čili takhle vypadá elektrické pole, kterým na sebe působí sama částice tím, že vyzařuje. A její pohybová rovnice potom v té lokální souřadnicové soustavě bude M0 R s dvěma tečkama, nebo M0A, napišme zatím, se rovná nějaké působící síly, které nepřísluší té částici, které jsou zvenku, třeba Lorentzova síla nebo nějaký jiný síly, který působí na ní zvenku, plus ty síly vlastní v té lokální Lorentzové soustavě, a to je náboj té částice krát intenzita elektrického pole, a ta je mínu a q lomeno 6πc dA podle dt. Tohle je radiační pole. Můžeme tady dát radši indexy rad, aby jsme věděli, že jsou to reakce částice na radiační pole. Takže když to teď doupravíme, tak v té lokální Lorentzově soustavě máme M0A se rovná externí síly plus, tady bude Q na druhou, a já tam vnutím jednu hmotnost, vysvětlím hned proč, aby to mělo stejný tvar jako levá strana, M0A, takže tady bude Q na druhou mi 0 děleno 6π M0C dA podle dt. To je Abrahamova Lorentzova rovnice. A jo, tady je to asi ten běh s tím adrem na druhou stranu posluchárny. Ta Abrahamova Lorentzova rovnice byla odvozena a platí v lokální Lorentzově soustavě. Když ji pak přetransformujeme do obecné soustavy, tak tomu se říká Lorentzova Dirakova rovnice. Jo? Že rozlišujte ty názvy. Abrahamova Lorentzova je v lokální Lorentzové soustavě, Lorentz-Dirakova rovnice je v obecné soustavě. Většinou v literatuře se to zkracuje a píše se LDA rovnice, že tam je Lorentz-Dirac-Abraham, jsou tam všichni tři a nerozlišují teda, jestli je to v lokální soustavě nebo jestli je to v obecné soustavě. Ale historicky v lokální soustavě to odvodil Abraham,
a v obecné souřadnicové soustavě Dirac o mnoho později. Někdy ve 30. letech. Tak a teďko, proč jsem sem takhle nutil tu hmotu, že jo? Divný, ne? Tady jsem to rozšířil, tady jsem jí takhle. Vidíte to, jak jsem jí tam napěchoval. No, důvod je proto, že se budeme dívat na rozměry. Tak nalevo je hmotnost krát zrychlení, to bychom tak čekali, že jo? Je síla. A tady je hmotnost krát časová změna zrychlení. Tím pádem tohle je zrychlení dělený časem, takže tahle ta konstanta musí mít rozměr času. Jo, je to konstanta, která má rozměr času. Proto jsem tam hnutil tu hmotnost, aby to mělo rozměr času. A interpretaci té konstanty si zatím necháme. Je to nějaká univerzální konstanta. Náboj elektronů, permeabilita vakua, 6 pi, hmotnost elektronů, rychlost světla. Či patří to k základním univerzálním konstantám, složeným z univerzálních konstant přírody. A hodnota toho tau 0, když tam dosadíte, je zhruba nějakých 10^-24 sekundy. Zatím nebudu říkat název té konstanty, to uvidíme za chviličku z té interpretace, k čemu taková konstanta je. Takže my budeme psát tu rovnici v takovém elegantním tvaru M0 R s dvěma tečkama. Prosím, tady si možná řeknete, jestli nemá být časová změna hybnosti nebo něco takového. Jsme v lokální Lorentzové soustavě, takže tady je klidová hmotnost totožná s normální hmotností, nemusím se s žádnýma gamama nic zabývat, že jo? To až potom přetransformování na Lorentz-Diracovou rovnici do obecné soustavy. Či tady je to úplně jedno, jestli píšu hmotnost krát zrychlení nebo časová změna hybnosti, to je fuk. Jsme v lokální Lorentzové soustavě. F x plus M0 tau 0 R se třema tečkama, kde tau 0 jsme označili Q^(-6π)M0C. Tak. To je ona, krasavice, tolik proklínaná. A já řeknu rovnou teda, proč je krásná, no protože tam konečně je reakce částice na vlastní vyzařování. A proč je proklínaná? No protože tam máme třetí derivace v pohybové rovnici, což znamená tři integrační konstanty, kde interpretace je nejasná, protože standardně stav je určený polohou a rychlostí. Ta rovnice má přirozený runaway řešení v sobě i při nulové síle, takže to je taky hodně divný a divoký. A ta rovnice, když počítáte řešení v čase T, tak hrabe do budoucnosti na tu sílu, čili nesplňuje kauzalitu. To jsou tři základní vady, proč je ta rovnice proklínaná. Všema těma vadama se budeme postupně probírat. Ale teď asi první věc bych udělal, že bych tu rovnici rovnou zobecnil na tu Lorentz-Dirakovu, protože to jsou dvě rovnice, se kterými se budeme potýkat. Čili tohle je AL rovnice, lokální Lorentzova soustava. A pojďme zkusit napsat zobecnění. Do libovolné soustavy. No a pak se k tomu vrátíme a budeme řešit ty problémy, které ta rovnice přináší a jestli jsou řešitelný nebo nejsou řešitelný, nebo aspoň některý jsou řešitelný. Tak, zobecnění do libovolné soustavy. Tak, asi by nás napadlo, že teda by to mohlo vypadat takhle. Tady je časová změna rychlosti. My jsme si zaváděli čtyřvektor rychlosti du alfa podle d tau. Už víme, že v relativitě musíme derivovat podle toho vlastního času, aby to bylo všechno lorentzovsky správně.
Tak to asi je dobrý. Tady by teda byla externí síla. Alfa ta složka. To může být třeba Lorentzova síla, kterou jsme si psali. A tadyhle to vypadá, že by teda bylo plus M0 tau 0. No a časová změna 4 zrychlení podle D tau. Jo, čili takhle na první pohled by člověk odhadl, že by to mohlo vypadat takhle, to zobecnění. Radši tady ještě připíšu otazník. A tohleto se často lidé mýlí, když hledají lorentzovsky kovariantní zobecnění, že to takhle jednoduše většinou nefunguje, třeba v obecné relativitě, když vezmete tenzor energie hybnosti a přepíšete ho jenom do správných indexů, to taky není ono, to pravý ořechový. Pojďme se podívat na to, proč to není to pravý ořechový. Zkusme za tu externí sílu vzít Lorentzovu sílu, či náboj částice, tenzor pole U beta. Vzpomínáte si, takhle jsme si ji psali. A zkusme to celé přenásobit U alfa takhle. Co z té rovnice dostaneme? M0 du alfa podle d tau U alfa se rovná qf alfa beta U beta U alfa plus M0 tau 0 dA alfa podle d tau U alfa. Tak to vypadá, řeknete si, proč ne? A teď se podívejme tady. Toto je antisymetrický tenzor. Alfa beta je antisymetrický. Toto je symetrický ve beta alfa. Jakmile máte zúžení antisymetrické a symetrické matice, tak tam vždycky máte stejný počet kladných i záporných členů a dohromady to dá nulu. Či tenhle ten člen mě dá nulu. Jo, je to zúžení symetrické a antisymetrické matice. Zkuste si tam dát třeba jedničku, dvojku, no tak tady bude F1, 2, U1, U2, ale pak tam bude taky člen v obrácený pořadí. F2, 1, U2, U1. Tady s tím to nic neudělal, tady to otočí znamínko. Čili jeden člen je kladný, druhý je záporný. Dohromady se přesně vyruší. Tady to, co je na levici. Tak použijeme takový ten profláklý vzoreček, že FG F s čárkou G rovná se FG s čárkou minus derivace součinu. Jo? Takže tady to bude M0 D podle D tau U alfa minus M0 U nemusím ani. Ani nemusím. Počkejte, to je zbytečné. Ono bych to dostal taky, ale tady je to ještě jednodušší. Já jsem to vlastně už dělal minule totiž. My jsme si už minule dokazovali, že 4 zrychlení je kolmé na 4 rychlost. Čili toto je nula automaticky. Já jsem chtěl vlastně začít dělat znova ten důkaz a docvakl mi, že jsem ho dělal minule, že už je to zbytečný. Jo, 4 zrychlení je kolmé na 4 rychlost, čili to je taky nula. Ale tohle to je různý od nuly. Uvidíme. Takže to nepůjde takhle zobecnit, jo? Protože dostaneme nesmysl. Takže pojďme se podívat, co je tohleto. Tak tady použiju takovej ten trik, že tady budu mít D podle D tau A alfa U alfa minus v obráceně. Jo? Minus A alfa D U alfa podle D tau. Tohle je nula, 4 zrychlení je kolmý na 4 rychlost. A tohle je minus A alfa, což je minus A na druhou. To rozhodně nemůže být nulový.
Jo, kvadrát zrychlení. Takže je to ve sporu. Takhle kovariantní zobecnění Abrahamovy rovnice na obecnou soustavu fungovat nemůže, protože prostým zúžením z U beta dostanu nesmysl. Dva členy nulový a třetí člen nenulový. Čili je jasný, že to musím nějak odkorigovat na kvadrát zrychlení. Jo? Tak. Takže napišme to teď správně, už bez otazníčků. Jo, ale tady jsme v SI. Takovýhle člen tam přibyde, aby byly správně velikosti čtyř vektorů. Jo? Hned to ukážeme, že to je teďko dobře. Či toto se nazývá Lorentzova Diracova rovnice. Tak to vypadá v obecné souřadnicové soustavě. A teďko tvrdím, že už je to OK. Takže zkusme to zúžit U alfa a za F alfa vzít Q U alfa beta, F alfa beta U beta a podívejme se, jestli už je to v pořádku. Takže M0 D U alfa podle D tau U alfa se rovná Q F alfa beta U beta U alfa plus M0 tau 0 D a alfa podle D tau U alfa minus A na druhou Q C na druhou U alfa zase s otazníčkem teda ještě. Kde? Tady v tom? Ne, minus. Uvidíme hned. Tohle je 0, 4 zrychlení s rychlostí. Tohle je 0, antisymetrická se symetrickou, že jo? U alfa je minus C na druhou. To jsme si minule hledali, kolik je u alfa. Pamatujete si na to? Jo, když tak to můžu tadyhle v rychlosti udělat. U alfa je dx alfa podle d tau. Dx alfa podle d tau. Dole je tedy d tau na druhou, nahoře je ds na druhou. A ds na druhou je méně c na druhou d tau na druhou. Čili velikost čtyři rychlosti je minus c na druhou. Čili tohle je minus c na druhou. A tenhle ten člen napíšeme z derivace součinu jako d podle d tau a alfa u alfa minus obráceně, či minus a alfa minus a na druhou. Takže když se na to podíváte, tak ten první člen mi dá minus a na druhou a ten druhý minus minus mi dá plus a na druhou a je to v pořádku. C na druhou se vyžerou, jo? Čili toto je správný tvar Lorentzovy Diracovy rovnice v obecné souřadnicové soustavě. Jenže takhle to odvodil Dirac v těch 30. letech z zachování čtyřhybnosti pro soustavu pole částice. Ale aby to korespondovalo s touhletou rovnicí, kde tady mám vlastně časovou změnu zrychlení, tak se většinou tenhle ten člen upravuje ještě tak, aby tady měl taky časovou změnu zrychlení, aby se dala vytknout a podobalo si to té Abrahamové rovnici. Jo? Čili ještě lehká úprava.
Takže tenhle ten člen nějak budeme trošičku upravovat. Standardně se používají ne jednotky SI, jednotky C rovná se jedný, pak tady není to lomeno C na druhou, že jo. Tak pojďme upravit to méně A na druhou U alfa. Nebo jenom A na druhou U alfa si takhle upravím, pak to tam dosadím. Tak A na druhou U alfa, to je A beta U alfa, což bude teďko nevím, který z nich, ale ono je to asi jedno. Přepíšeme A beta, tak tohle napíšeme jako D U beta podle D tau A beta. No tak zrovna v obráceně by se mi to hodilo. A pak ty indexy můžu stejně přemyklíkovat. Takže necháme to A beta horní a tady napíšeme, že to je D U beta podle D tau U alfa. Na tohle budeme aplikovat derivaci součinu. Takže to bude D podle D tau A beta U beta U alfa minus obráceně. Takže minus obráceně A jo, minus obráceně, takže U beta tady bude D A beta podle D tau U beta U alfa. Rozumíte tomu, co dělám? Jo, tady je funkce krát derivace. Napíšu derivaci součinu minus ten zbytek. Tohle víme, že je nula všichni, protože čtyřzrychlení je kolmý na čtyřrychlost a tohle je výsledek, který mi ten člen upraví tak, že tam bude taky zrychlení, jako v tom prvním. Takže pojďme to teď dosadit do Lorentzovy Dirakovy rovnice. M0 d u alfa podle d tau se rovná f alfa externí plus m0 tau 0 d a alfa podle d tau. Teďko tady bylo minus a na druhou ku c na druhou a to nahradíme minusem, takže teď tam bude už plus. A tady bude U beta U alfa D A beta podle D tau. A teď bych to chtěl vytknout ven. No můžu, že jo. Tady to D A beta, ale tady je alfa. Tak tam dám Gčko, jo, před to. Kronekerovo delta. Takže to můžu už teďko taky smazat a napsat výsledek. Čili M0 levá strana zůstane nezměněná. F alfa externí plus M0 tau 0. Tady bude G alfa beta plus U alfa U beta D A beta podle D tau. V tomto tvaru se většinou píše dneska Lorentz-Dirakova rovnice, protože to přímo koresponduje s tím tvarem, který je tam, že tady jsou vlastně třetí derivace polohy, derivace zrychlení. Připomínám, že G alfa beta je metrika. G alfa beta je inverzní matice k metrice. No a G alfa beta mi dá Kronekerovo delta. Čili to jsou jednička nebo nula. Takže metrika je vlastně jednotkový operátor. Takže toto je LD rovnice v obecné soustavě.
Obě ty rovnice tedy v sobě mají vlastní reakci částice na záření. Ovšem nesou sebou značné problémy. Pojďme se teď chviličku zabývat těmi potížemi, které tyto rovnice přinášejí. Ty potíže jsou společný, jak Abrahamový Lorenzový rovnici, tak Lorenz Dirakový. To je jenom v různých soustavách napsaný, čili ty potíže nezměníte volbou soustavy. Problémy. Tak, římská jedna rovnice je třetího řádu. No to je něco nebývalého, že jo, pohybová rovnice ve třetích derivacích, protože když budete integrovat, tak budete postupně dostávat integrační konstanty. A kdybyste byli v jedné dimenzi, tak máte tři integrační konstanty. Co s tím pro Boha, že jo? My známe počáteční polohu, počáteční rychlost. A nemůžeme říct počáteční zrychlení, to by máme dopočítávat už. Čili je tady nejasná interpretace těch tří integračních konstant, protože stav je definován pouze pomocí polohy a hybnosti nebo polohy a rychlosti, čili není jasná interpretace integračních konstant. Na druhou stranu se ty integrační konstanty dají využít k tomu, aby se likvidovaly ty problémy další, ale to uvidíme za chviličku. Zatím tedy je to rovnice třetího řádu, což je něco nezvyklého pro pohybovou rovnici a je to něco, co se nám rozhodně nelíbí, protože to vede na nadbytečné integrační konstanty, které tam zdánlivě nemají co dělat. Druhý problém. I při nulové síle ta rovnice poskytuje řešení, které exponenciálně rostou s časem. Říká se jim runaway řešení, což vy to sousloví velmi dobře znáte z tokamaku, ale tam je to runaway fyzikální. Že jo? Fyzikální, že ty elektrony se rozjíždějí vlivem toho, že srážky klesají k nule a tak dál. Ale tady to je bez síly, bez ničeho, matematická chyba prostě. Ta rovnice není asi dobře, protože poskytuje nefyzikální řešení. Pojďme si zkusit jen tak by oko integrovat při nulové síle. Či druhá vada, nefyzikální řešení. No tak napišme M0 R s dvěma tečkama při nulové síle je M0 tau 0 R se třema tečkama, ty M0 škrtneme, jednou zintegrujeme, R s tečkou je tau 0, R s dvěma tečkama. Záměně ty integrační konstanty pokládám rovný 0 teďko, jo? Abych ukázal, že tam existuje řešení, které není fyzikální. Ještě jednou zintegruji, R rovná se tau 0 R s tečkou, což je rovnice, kterou všichni známe, R s tečkou méně 1 ku tau 0 R rovná se 0. To bude na exponenciálu, že jo? Když derivace má být rovná původní funkci, čili RT rovná se nějaká integrační konstanta E na T ku tau 0. A bum, je to tam, že jo. Žádná síla nepůsobí, dráha roste exponenciálně s časem. To nepochybně je vada na kráse, jak Abrahamovi Lorenzovi rovnice, tak Lorenzovi Dirakovi rovnice. A je třeba se tím zabývat. A je třeba hledat mechanismy, jak tato nefyzikální řešení likvidovat. Protože nemůžete řešit pohybovou rovnici
zjistit, že vám poskytne nějaké řešení a jen tak říct, no tak tyhle řešení v přírodě nejsou. Jo, to je hezký, ale takhle by se nám to nelíbilo. Pojďme napsat to řešení s integračními konstantami. Čili pak bych měl RT rovná se C1 E na T ku tau 0 plus C2T. Ty konstanty jsou samozřejmě vektorový. Plus C3, tohle je taky řešení Lorentzovy Abrahamovy rovnice. Stačí se tam zkusit dosadit, že to je řešení. Jo? No tak jsou tam druhý, třetí derivace, no tak tohle to vypadne a tohle je to řešení, co jsme našli předtím. No a tady je jasný, co s tím, že jo. F ext byla nulová, či nemůžeme tam mít tohleto exponenciální rozjíždění, takže integrační konstanta C1 rovná se 0, tím to vyřeším. Jo, popílím to exponenciální řešení. A dokonce ten problém 2 souvisí s tím problémem 1, snížím počet integračních konstant na přijatelnou míru. Jo? Až tyhle ty už jsem schopen zjistit z počáteční polohy a počáteční rychlosti. A to řešení je správně, že jo? Jestliže nepůsobí síla, tak se částice pohybuje rovnoměrně přímočaře. Jo? Takže takhle je to dobře, ale je otázka, že takhle šmahem to vyřeším u nulové externí síly. Ale co když bude nenulová externí síla? Jak rozliším, co je exponenciální řešení způsobené tou nenulovou vnější silou a co je exponenciální řešení, které je vadné a způsobené nějakou vadou v té rovnici. Jo? Čili na tohle to musíme dávat pozor, že takhle triviální to řešení je při nulové síle. Když je nulová síla, no tak všem je jasný, tam nemůže být exponenciál, tak C1 položím rovno nule. Jo? Čili funguje jen při f ext rovný nule. Takže když je síla nulová, tak se s tím šmahem vypořádáme. Exponenciální řešení nechceme, položíme C1 rovno nule a máme dokonce jenom dvě sady integračních konstant, které zjistíme z polohy a z počáteční rychlosti. Pojďme teď k třetímu závažnému problému. Problém s kauzalitou. My budeme mít náš čas té s čárkou je větší, čili té s čárkou méně té s čárkou. Tak tvrdím, že toto je také řešení Lorentzovy Abrahamovy rovnice. To za chviličku dokážeme. Rovnici to řeší. Během chvilky to ukážeme, se podíváme, jestli je tam správně to T s čárkou minus T0, ale musí být. Jo. Tak. Nejprve, co to je za řešení a proč nám to řešení vadí? No tak, podívejte se, že já počítám zrychlení částice z externí síly, to taky je normální, že jo, integrál z externí síly, že je zrychlení. Ale od času T do budoucnosti, čili to zrychlení záleží na hodnotě síly v budoucnosti. Jo? To je hodně špatný řešení zase týhletý rovnice. Zase je to něco nefyzikálního, ošklivého, co nám poskytuje.
I když mi může uklidnit, že to řešení se integruje s vahou E na méně T s čárkou minus T ku tau 0, čili do budoucna, jak si význam té síly exponenciálně klesá. Jo. Ale stejně je to ošklivý, ne? Že zrychlení závisí na síle v budoucnosti. Představte si, že budete mít sílu jako impuls, která se zapne v nějakém čase T0. A ta částice od té síly získá zrychlení ještě dřív, než jsme zapli tu sílu. Jo, to je špatně, že jo, samozřejmě. Čili to porušuje kauzalitu. A ta exponenciální váha, která tady je, má v sobě ten čas tau nula. Tady vidíme, že to je vlastně časová konstanta, jak daleko do budoucnosti ta částice vidí. Proto se tomu tau nula říká pre-acceleration time. Což by se česky dalo přeložit nějaký čas před zrychlení nebo něco takového. Čili ta částice, když se pohybuje, tak podle Lorentzové Abrahamové rovnice si vlastně hrábne na tu sílu do budoucnosti až do toho tau nula a pak už to exponenciálně klesá. Proto se to jmenuje pre-acceleration time, tahle ta konstanta. Tady je problém s budoucností. Tak nejprve pojďme, odkud se tam ta budoucnost dostala. My jsme čtyřpotenciál vzali zásadně retardovaný, že jo? Musíme brát retardovaný, musíme mít kauzalitu správně. Ale ten jsme napsali jako jedna polovina a retardovaný plus a advanceovaný plus jedna polovina a retardovaný minus a advanceovaný. Tady je půlka advancovaného, tady je minus půlka advancovaného, čili tam žádný advancovaný není. Všechno je to retardované řešení, správně, jak jsme potřebovali. No jo, ale tohle je symetrické a vygeneruje to pouze symetrické síly na tu částici, jejich výslednice je nulová. Čili tenhle ten člen na tu částici samotnou nepůsobí. Nulová síla na částici. A tenhle nesymetrický mi dá nenulová výslednice. No jo, ale v tom nesymetrickém už je ten advancovaný potenciál, který nám sem zanese ty řešení z budoucnosti. Pojďme dokázat, že to je řešení té původní rovnice. Takže to je docela zásadní věc. Takže pojďme si dokázat, že toto je řešení Lorentzovy Abrahamovy rovnice, přicházející z budoucnosti. Tak. Takový lema. Když budete mít integrál s horní proměnou mezí, a budete ho derivovat podle času, tak to dá FT, to asi víte všichni, to je prostě vlastně jenom přiznání si, že integrace a derivace jsou obrácené operace. Čili když máte integrál s horní proměnou mezí, tak derivace dá ten vnitřek v čase T. Ale když budete mít derivovat integrál od konstanty do t, ft s čárkou t, dt s čárkou, tak to tak jednoduchý není, protože ten čas, podle kterého derivujete, je na dvou místech. Jednak v té horní proměnné mezi a jednak v tomhle tom argumentu. No a pokud derivujete funkci a ta proměna je na dvou místech, tak z definice derivace, že to je jakási limita,
musíte provést tu operaci s jedním výskytem a pak s tím druhým výskytem. Vemte si derivaci součinu, že jo, FG, F s čárkou G plus FG s čárkou, nebo cokoliv, kde se vyskytuje ta funkce dvakrát. Takže tohle, když budu derivovat, tak nejprve provádím derivaci s tímto výskytem, to je integrál s horní proměnou mezí, to je F v argumentech TT plus, a pak tam musím ten integrál nechat a derivovat druhý výskyt. DF podle T, FT s čárkou T, DT s čárkou. Jo, čili tohle je kombinace integrálu s horní proměnou mezí a ještě závislosti na té samotné funkci. To budu potřebovat, abych dokázal, že to je řešení Abrahamovy rovnice, či pojďme si spočítat teďko D a podle DT. Tak 1 lomeno M0 tau 0 opíšu. Mám derivovat podle T. To T se mě vyskytuje tady. A pak se mě vyskytuje tady. Na dvou místech, podle kterého mám derivovat. Tak nejprve derivujeme ten integrál. Ale to není horní proměnná mez, to je dolní proměnná mez, že jo? Takže musím otočit ty meze, což mi tam zanese mínus. Či mínus za otočení mezí, abych mohl použít větu integraci s horním proměnným parametrem. No a potom tady bude teda fx v tom čase t. Pozor, když máte horní proměnnou mez, tak sem už dosazujete tu horní proměnnou mez, že jo? A sem, když dosadím tu horní proměnnou mez, tak mám t minus t, to je 0 a 1 to je 1, takže to je všechno. Čiže to je celá derivace podle té horní proměnné meze. Je to vidět? Když máte horní proměnnou mez, tak za argument t s čárkou musíte dosadit t. Což tady mi dá f externí v t a tady mi to dá t minus t e na nultou. Ale to není všechno. Plus integrál od t do nekonečna a derivovat podle toho t, to se netkne toho fx, to je v t s čárkou, ale tkne se to tady ty exponenciály. Když budu derivovat vnitřní funkci podle t, minus minus je plus, t lomeno tau 0, čili 1 lomeno tau 0, to je derivace vnitřku. A derivace vnějšku mi tam nechá žít tu exponenciálu, jak byla. Takže takhle. Tak asi obě strany vynásobím M0 tau 0. Takže tady budu mít M0 tau 0 dA podle dT se rovná, tady budu mít méně fx, tady budu mít plus 1 lomeno tau 0 půjde ven, ten předakcelerační čas, já teď jsem vymyslel český název, předakcelerační čas, to zní dobře, ne? Čas z budoucnosti. 1 lomeno tau 0. A ten zbytek, když se na to podíváte, tak to je až na to M0 tau 0 to A, že jo? Jo, to je ten integrál. Aha. Takže M0a, když z toho spočítám, ta už se pokrátí, tak je fx plus M0 tau 0 dA podle dT. Či to je skutečně Lorentzova Abrahamova rovnice.
tady je ten zářivý člen. Takže ano, je to řešení. Je to řešení pěkně hnusný. Neboť přichází z budoucnosti. Na druhou stranu asi proč ne, no, tak prostě je to řešení té rovnice. I když se nám fyzikálně nelíbí. Takže shrňme ty základní tři problémy obou dvou rovnic. Za prvé jsou to rovnice třetího řádu, což se nám vůbec nelíbí, protože pohybové rovnice mají být druhýho řádu. Je tam příliš mnoho integračních konstant. Za druhé i při nulové síle poskytují Runaway řešení, nefyzikální Runaway řešení. A za třetí ty rovnice poskytují nekauzální řešení, který porušuje kauzalitu. Takže je to hezký, že máme zobecnění rovnice na pohyb částice, ale bohužel tak ideální to není. Pojďme teď vzít tohleto řešení a uděláme do něj substituci. Ta substituce bude t s čárkou méně t k tau 0 rovná se s. Takže t s čárkou z toho plyne, že bude t plus tau 0 s. A dt s čárkou bude tau 0 ds. Takže a se bude rovnat 1 lomeno m0. To dt s čárkou je tau 0 ds. Či tam se to tau 0 vykrátí. Integrál. Odkud kam? Tak horní mez zůstane, to je jenom posunutý. Ale dolní mez nezůstane. Dolní mez bude, když t s čárkou je 0, tak kolik je S? Když T s čárkou je 0, S je minus. Jasně, proto na to tak divně koukám. Jo. Tak je to 0. Jo, to je ono. Proč jsem tam dosazoval 0? No, T je dolní mez, jo? Když je jasný. Takže od nuly do nekonečná. Fx t s čárkou, to je t plus tau 0 s e na minus s ds. Tak, tohleto řešení je fantastický, protože nemá v sobě ty Runawaye, jo? Ty umělý Runawaye. Čili tohle je řešení Abrahamovy Lorentzovy rovnice, které popílí Runawaye. Bohužel se nepopere s tou kauzalitou. Jo? Ale jeden problém vyřeší, toto nemá žádný ubíhající řešení, nepřirozený. A tohle řešení se dá použít k rozvoji do řady. Řady v tom parametru tau 0. Jo. Tady vidíte vlastně, že to je tajhle druh rozvoj, kde máte t plus
nějaký přírůstek. A tenhle ten rozvoj se objevil v roce 2000 jako nádherné řešení všech problémů. Po sofistikovaných úpravách vám napíšu výsledek, nebudu to tady dělat. Vyjde d beta podle d tau se rovná 1 lomeno m0c gamma na třetí suma od n rovná se 0 do nekonečna gamma tau 0 d podle dt na n tau gamma na druhou f externí mínus, a tam je teďko projekce do beta už jenom, takže to je rok 2000. Přišli s tím Ibizon a Puthoff ze Spojených států a v tom svém článku na závěr píší takový optimistický, že je to řešení všech problémů. Tak pojďme se na to podívat. Tak. Proč je tady beta? No, beta je rychlost dělená Cčkem, čili to je normálně to zrychlení jenom, jo? Časová změna, jo, je to jenom zrychlení. Pozor, ne podle data, DT, lokální čas, omlouvám se. Je to jenom zrychlení, ale je to všechno dělané bezrozměrně, záměrně, jo. A gamma, to je standardní lorentzovský faktor 1 minus beta na druhou, to je taky bezrozměrný. Čili ty gamy a bety nezávisejí na volbě souřadnic, proto je to v tom elegantní. Jo. Už jen pak je tam ten čas, takže si musíme zkontrolovat, jestli je to dobře. Napravo tau 0 je předakcelerační čas 1 lomeno, to je tohle taky bezrozměrný. Jo. Čili to je všechno bezrozměrný, to je bezrozměrný. Čili jediný rozměr napravo je síla. No a pak bych měl nalevo mít teda časovou změnu hybnosti, aby to napravo mohla být síla. Ale to je to M0C, to má rozměr hybnosti. Když to převedu doleva, tak tady je časová změna hybnosti rozměrově, či rozměrově je to v pořádku. Ale pojďme teď se podívat, co to je. Je to řada mocniná v těch tau 0, tau 0 na N tau. Je to řada, která měla být řešením všech problémů. Je odvozená dneska jak z té Abrahamové rovnice, tak z Lorentzové Dirakové rovnice. Nicméně, ten první výpočetní problém je, že nikdy si nebudete jistit, kolik členů té řady máte vzít. Protože je to nekonečná řada. A mám vzít 1, 2, 3. Jo, vemte si, že řešíte diferenciální rovnici a dostanete z toho nekonečnou řadu. Ale budiš, to by šlo zkousnout. No. Druhá záležitost je ta, že tak toto funguje, je to udělané z tohohle řešení, jo. Když ta externí síla je funkcí času. No jo, ale my bychom chtěli, aby na tu nabitou částici působilo taky magnetický pole, že jo. Tam je QV krát B, tam je rychlost. Či pro takovýto případ to nebude fungovat. Pro elektrické pole, které je funkcí času, ano. Jo. Pro magnetický pole to fungovat nebude. Či na urychlení částice v elektrickém poli je to OK a je to dobře. Na přídavný magnetický pole to bohužel už není. Je pravda, že většina sil je funkcí času, pro většinu sil to bude fungovat, ale zrovna pro tu Lorentzovou, pro tu magnetický pole ne. No a pak je třetí vada, že oni tam moc neřešili konvergenci té řady a další rozbory ukázaly, že pokud ta částice získá
energii vyšší než její klidová energie, tak ta řada programově diverguje. Takže ten optimistický závěr z roku 2000 nebyl zas až tak na místě, protože pokud nás zajímá urychlení částic, a to nás samozřejmě zajímá, nad klidovou hmotnost, kdy už je pak možná třeba kreace párů elektron-pozitronových a podobné věci, tak ta řada je naprosto nepoužitelná. Jo, diverguje. A s divergující řadou nemůžeme nic. Pokusili se to v roce 2015 opravit nějací Kubánci, jeden se jmenuje Oka. Vyrobili novou řadu, o které tvrdí, že je konvergentní, ale v tom článku žádný důkaz není. Takže je to tak nějak spíš do budoucnosti, jestli ano či ne. Ale v každém případě řešit pohyb částice s vlastním vyzařováním pomocí takové nekonečné řady není nic příjemného. A i v té řadě OKI, se to skloňuje takto, přetrvává ten problém, že je to opět založeno na tomto řešení a opět ta externí síla musí být funkcí času. Jo, čili pro úvahy typu, jak by řešení vypadalo v kombinovaném elektrickém magnetickém poli, to nejde. A tam máte tu rovnici surovou, jak jsme ji napsali, buď to v tom Abrahamově Lorentzově tvaru, nebo v tom Lorentzově Dirakově tvaru. Pojďme teda, když ty rovnice mají tolik vat, jestli taky mají něco dobrýho v sobě. Tak, pojďme spočítat přenesený výkon. Tak výkon je síla krát rychlost. Dejme tam tu radiační sílu. Takže přenesený výkon bude, a ta radiační síla je M0, tau 0, časová změna zrychlení, krát V. Většinou se to upravuje zase pomocí derivace součinu, že přenesený výkon bude M0, tau 0, D podle DT, A krát V minus, když budu mít A krát DV podle DT, tak to je A na druhou. No a většinou mě zajímá střední hodnota přes nějaký časový úsek přeneseného výkonu. Takže to bude M0 tau 0. Střední hodnota D podle DT AV minus střední hodnota kvadrátu zrychlení. Tak je to akceptovatelný nebo ne? Za prvé, když budu mít částici, která má konstantní rychlost, tak je zrychlení nulové a přenesený výkon je nulový, což je v pořádku. Od radiačních sil. Částice s konstantní rychlostí nemá radiační pole. No a potom druhé, co se vždycky testuje, je klasický oscilátor. Že jo? Mám elektron a rozkmitám ho elektrickým polem. Takže x bude a krát kosinus omega t, rychlost bude méně a omega, sinus omega t, zrychlení bude další derivace, méně a omega na druhou, kosinus omega t. Co, něco je tam špatně? Je to normální harmonický oscilace, jo? X je amplituda kosinus omega, to je rychlost, je derivace méně a omega sinus omega, to je zrychlení. No a když budu počítat tu střední hodnotu, tak si všimněte a krát v
v sobě bude mít sinus krát kosinus. Když to počítám přes periodu, tak mi zůstala periodická funkce a ta střední hodnota bude nulová tyho prvního členu. Čili střední hodnota P bude méně M0 tau 0. Střední hodnota zrychlení na druhou. Méně M0 tau 0. A zrychlení na druhou, to už je střední hodnota z kosínu na druhou, že jo? Ta je nenulová, to je jedna polovina. Čili amplituda omega na druhou jedna polovina. A když tam dosadíte ten pre-acceleration time, který jsme si odvodili, tak dostanete standardní formuly pro úbytek dipolovým zářením. Čili tohle je zase v pořádku, jo? Čili ta rovnice má své kladné rysy a má i své záporné rysy. A další věc je koncept iteračního řešení, který se hodně, hodně skloňuje Představme si teda, že mám rovnici M0, hmotnost krát zrychlení, je tedy nějaká externí síla. Plus M0 tau 0 dA podle dt. A já budu předpokládat, že toto je malé. Což jsou ty reakce od vlastního vyzařování. A odhadnu jako nultou návnadu zrychlení, že je externí síla, čili A0 rovná se F externí lomeno M0. Tak, a to tam teďko dosadím do pravé strany. Takže dostanu M0 A1 jako první oprava je Fx plus M0 tau 0 dA podle dT, ale tam dám tu návnadu, to A0. Či D podle dT F externí lomeno M0, ty M0 se pokrátí, čili M0 A1 je fx plus tau 0 d podle dt fx a tak dál. To A1 zase strčím doprava, až ho spočítám, spočtu A2 zleva, A2, A3. To se dělá hodně často, většinou, takže se spočte to A0, z toho se spočte A1 a tím se skončí, že jo. Ale mělo by to být teda zase nekonečná řada operací. A tady je otázka, kdy si to můžu dovolit, že jo. Samozřejmě by teda měl být ten radiační člen malý, aby to nějakým způsobem z kontrahujícím zobrazení mohlo vůbec, mělo šanci konvergovat k nějakému řešení. Což by asi šlo, kdyby ten zdroj nebyl moc rozlehlý, čili doba šíření signálu přes ten zdroj by byla podstatně kratší,
než doba šíření signálu k pozorovateli, pak to má nějakou naději, ale není to řešené doteď, jestli je to v pořádku nebo ne. Hodně lidí použije to, že tam hodí tu návnadu A0 doprava, zintegruje sílu a jede dál. Za další, opět to řeší problém externí síly, která je funkcí času, protože si povšimněte, že tam máte D podle DT a budou nějaké potíže s externí sílou, která je funkcí rychlosti. Čili to je vlastně problematika, která je otevřená a máme rok 2017 a my neznáme korektní pohybovou rovnici pro nabitou částici s reakcí vlastního vyzařování, protože víme teda, že to nese nějaké problémy s kauzalitou, nese to sebou problémy s implementovanými runaway řešeními. Vždycky se dá odstranit jeden problém, buď ta kauzalita, nebo ty přirozený runaway, ten druhý problém přetrvává. Plus jsou tam ty problémy s integračními konstantami, které se dají zvolit tak, aby to zase třeba popílilo ty runaway řešení, ale nepopílí to ten problém s tou kauzalitou. Čili je to věc, která je zatím neřešená a jedna z možností, jak se k tomu postavit, je celý tohle zapomenout a dělat to vlastně z toho, jak to Dirac odvodil, že si vezmete z Maxwellových rovnic tenzor toku hybnosti. Což je takhle jenom prostorově TKL. A jsou tam skalární členy. Jedna polovina HB delta KL méně HKBL a to samý s elektrickou částí. Jedna polovina ED delta KL méně to je skalární, čili EKDL. Pak existuje krásný zákon zachování hybnosti, že jo, elektromagnetického pole. Časová změna z D krát B, což je hustota hybnosti elektromagnetického pole, třeba nějaký P, LMG, plus divergence z tohohle tenzoru se rovná buď to nula, když je to pole samotný, nebo když interaguje s plazmatem, tak je to nenula. A v podstatě to téčko má význam odtoku KT složky hybnosti v LTM směru. Takže když vy budete řešit pohybovou rovnici, tak byste měli najít elektromagnetická pole, která generuje částici, pak udělat integrál TKL DSL a to je časová ztráta hybnosti způsobená tím polem DPK podle DT. A to je to, co byste měli v každém kroku integrace Lorentzovy pohybové rovnice odečítat. Jo, jestli je to cesta, těžko říci, ale jeví se mi to možná jako jednodušší, než dělat ty nekonečné řady a potýkat se s těmi runawayemi, opravdu bytostně spočítat pole, která ta částice vygeneruje, z nich tenzor toku hybnosti. A tok hybnosti to je, že jo, hybnost za jednotku času na jednotku plochy, či přeintegruji to přes plochy, plochu a mám časovou změnu hybnosti a to je vlastně to, co musím odečíst od pohybové rovnice. To je to, co uniká zářením. Myslím si, že tato cesta by možná byla do budoucna jednodušší, ale mělo by to být ekvivalentní samozřejmě, protože je to založené na zákonu zachování, mělo by to být ekvivalentní Lorentz-Dirakově rovnici. Dokonce, když to uděláte čtyřrozměrně, tady jsem to napsal třírozměrně, tak už víte, že ta nultá složka vám bude řešit i zákon zachování energie, že jo? Který bychom k tomu přifařili. Tady bychom měli D podle T,
hustota energie 1 polovina ED plus 1 polovina HB plus divergence, a tady by byl tok energie pointingu vektor E krát H, a zase nula nebo nenula podle toho, zda to interaguje s plazmatem nebo neinteraguje s plazmatem. Ten přístup by měl být ekvivalentní, protože z těchto úvah Dirac svoji rovnici odvodil a vyhnul by se těm nekonečným řadám. Samozřejmě nevylučuji ale, že bychom se k ním dostali při výpočtu těch polí od té částice, že to možná dopadne stejně katastrofálně jako ty všechny přístupy dosavadní. Čili když bychom tuto kapitolu uzavřeli, tak obrovská naděje světla v roce 2000 tou Ibizovou řadou, kdy vypadalo, že je všechno jasný, což bylo za pár let pohřbeno tím, že jednak ta řada nefunguje pro Lorentzovu sílu a jednak diverguje nad klidovou energii částice. Teď existuje nějaká teda nová řada, která je ale o level horší a cokoliv z ní vypočítávat znamená, že se omezíte na nultý a první člen a budete vůbec rádi, že něco upočítáte, a to není moc elegantní. Čili zdá se mi, že do budoucna jak zaintegrovat záření do pohybu té částice je spíše ta cesta přes tenzor energie a hybnosti. Tak já bych tady dneska skončil, protože zatím, když jsem se díval na časy těch nahrávek, tak ten první byl nějaký, druhý byl o 10 minut delší a další o další 10 minut delší. Tak to aspoň jednou zkompenzuji, že to teda bude kratší. Až jsme ukončili jednu takovou krásnou kapitolu. A pojďme se pobavit, co příště. V podstatě vidím tři možnosti. Jedna je, když máme advancovaný retardovaný potenciál rozvinutý v blízkosti té částice, udělat to samý hodně daleko a odvodit si formulky pro dipolový, kvadrupolový, synchrotronový záření a tyhle ty věci, což je přirozený. Druhá možnost, máme připravený horní dolní indexy, všechno je Lagrangian, takže můžeme udělat ty solitonové řešení, které se o to opírají, Korteweg de Vriesovu rovnici, Syn-Gordonovou rovnici a věci kolem těchto záležitostí. Potom můžeme se pokusit přepsat Boltzmannovu rovnici do relativistického tvaru, protože všichni znáte takový to D podle té, že jo? Kde se nám podaří ta levá strana, ta pravá strana, tam to odolává. I když to budete řešit přes Rosenblutovy potenciály, tak to je všechno nerelativistický a jak to udělat relativisticky, není jasný. Na druhou stranu v tom moc lidí nedělá, protože to nikoho příliš netrápí. Protože efektivně se zvyšováním rychlosti ty Rosenblutovy potenciály jdou k nule, že jo? Takže proč řešit něco, co je malý tam. No takže to jsou tři možnosti, co teda příště, buď to ty zářivý členy, anebo i něco úplně jiného. Co byste preferovali? Záření v dálce, nebo solitonové řešení, nebo relativistický zobecnění Boltzmannovy rovnice. Záření, jo. Takže uděláme dipolový, kvadrupolový záření, synchrotronový záření, cyklotronový záření, jak to vypadá. Tyhle ty věci, protože máme to proto připravený, ty retardované advancované potenciály máme, takže teď už tam nebude ten dlouhý úvod, jenom to rozvineme, ale tentokrát ne blízko té částice, ale naopak daleko od té částice.